Nouzový stav přinesl stopku i sportovcům. Přerušeny byly všechny soutěže individuálních i kolektivních sportů na všech úrovních. A třeba pro házenkáře z Legaty Hustopeče to znamenalo ukončení prvoligové soutěže po třetím kole jarní části, tedy po pouhých třech odehraných zápasech. Nám to bylo celku jedno, my jsme byli v prostřed tabulky, takže to bylo v pohodě. Každopádně to myslím zasáhlo všechny lidi v republice, co se týče další motivace dělat sport, protože ta přestávka je dlouhá. My jsme nemohli vůbec trénovat, hala byla zavřená, nebo všechny sportoviště v městě byly zavřené, takže vlastně všechno probíhalo individuálně. V posledních 14 dnech už jsme měli nějaké společné tréninky, spíše fotbalky, jako kondiční udržovací příprava. Na klasický trénink dlouho nedojde. Sportovní hala, která jediná má v Hustopečích vhodný povrch pro házenou, se po pandemii znovu uzavře kvůli rekonstrukci vytápění a hrací plochy. Pro nás je to tady těžký, co se týče, my nemáme momentálně žádný venkovní prostory, kde trénovat, i když je v městě strašně sportovišť, což je super, ale s umělou trávou a pro házenou je nevyhovující. Takže víceméně my jsme závislí jenom na hale, takže teďka budeme spíš dělat kondiční přípravu. Jakoby to nestačilo, přišla Legata i o několik klíčových hráčů. Kluci dostali nějaké nabídky z lepších extraligových týmů, takže přišli jsme o Pavla Mroňštíka, který se rozhodl víceméně změnit působiště i své rodiny, že se stěhuje do Olomouce, a přišli jsme o Radima Tejzera, který dostal nabídku z extraligy a určitě zkusí nějaký extraligový tým. Míša Adam se rozhodl ukončit, ale ví, že situace není jednoduchá, takže nám ještě nějak pomůže. A co týče Matěje Andrše, což je další klíčový hráč, tak tam čekáme na jeho rozhodnutí. Takže teoreticky jsme přišli o 4 klíčové hráče. Přesto všechno se házenkáři nevzdávají a ve čtvrtek 20. května odevzdali přihlášku do nové soutěže. Zůstávají v první lize. Jsme to probírali na výboru, bylo to těžké, ale nakonec byla domluva, že zůstaneme v první lize. Věřím tomu, že se kluci poperou a tu první ligu udrží. První zápas se začíná stejně až začátkem září, ale uvidíme, jak ta pandemie bude pokračovat dál. Počítá se, že ještě s druhou vlnou, tak my vůbec nevíme, co bude, jak se k tomu postaví svaz. Takže teď jsme v očekávání, ale musíme se připravit na tu sezonu tak jak běžně, to znamená pevně, a neočekáváme, že bychom polevili a až první lize zůstaneme. No.